Dobrá, já říkám, že to vyhrajou rozbíječi. Já věřím Fazulkovi a Sam Kingovi. Minule mě snad přesvědčil. Já věřím tomu, že kluci udělají ještě swap accountu a Fazulko půjde na svýho Vipera, a takže snadné vítězství pro rozbíječe. Možná tam někdo vypingovává, možná Cuky si tam dává nějakou skoutovací šipku. Jirka, ale tady přichází ze Samosesem, dokonce šipe to Cukyho, vždycky navázáno. Samose si teda dává karapás, ale mu bude k ničemu. Ravi mezi tím aspoň dofarmí. Je to tak, ale dal tam fríčkový XP Jojkovi s Cukym. Ano, je tady ta chronosféra, na Axeho, Jojka tam přichází. Když už se teda pohnu z toho midlu, tak ať to stojí za to. Nejdřív Nyx a tentokrát dokonce i Axe. A ta topová linka opravdu Youngům hrubě nevyšla. Jojka na zeleném. Nicméně Fazul je na tom dost podobně jako Rito, takže... Ale přece jenom ten je tam solo. Ej, Cuky. Já bych jí trefil. Ale nebyl moc Robin Hood play. Kudy to tady skáče na Ačko, to je hezký začátek, toho si 100% vypnou. To je tam nějaký polo a možná to není úplně stun. Ten se trefí do Axeho. Ten by měl pravděpodobně umřít. Ale Dravě, Jojka? Ten skáče na Jojku, jenomže dívej na to, jak ten je tenký chlebíček, zkouší epicentra. Ten je takový zounovací, netrefí téměř no, nikoho, samo se možná trošku. Chlebíček je tam stále v Moonlight Shadow, bude schopný ještě postunovat. Postunuje. Mezičase, ale Slávec tady našel Ravinta, kdyby tam ještě měli nějaký... A Blast? A Blast, ten bude výborný na to, na zabití Tinyho, ten se z toho 100% nedostane. Chlebíček skáče dál, nachází si tam skrýma mezi stromama, ten se 100% neschová a s tou Sandstormou a Ice Vortexem nemá šanci. Young se rozhodl fightit, ale nemůžou a teď je to prostě 17-5 a... Samo se tady se snaží pro nás dát chlebíčka, ale aby se mu to nevymstil, protože se tam objeví potom Sentinel, oni o něm ví a dívej na to. Chlebíček mu tam dává, hned tam je Cuky se SROM. Sice Ravin to se snaží otočit proti Palokimu, jenomže on to nestá takhle život. Ačko sice umře, ale Ravi si myslím, že bude stát, že kvůli to nádherný kol na dva. Ale ta nerada s tím Kingem vypadá docela v mizerné situaci, jenomže Jojka to nakonec bude schopný otáčet. Sláve se tam zabije toho Axeho. Chlebíček ještě pro následuje Screama a jakmile k tomu přijde i ten Viper, tak s tímhle hrdinou je konec a je to tak, propadl se do země, akorát krvavá skvrna kolem něj a je to mrtvý Grim. Ale samo sobě nezávidím, tady tahle situace, kdy hrajete toho Nyxe, snažíte se scoutovat po té mapě, to ostatně tak, jak byste dělat měli. Ale? Počkej, tady to vypadá na Ice Blast, který těsně mine. On opravdu těsně mine tu píjku, aspoň byl tam ten Arrow, ale tahle ta chronosféra není Axe? Tak úplně úspěšná, jak se tam opravdu skáče proti tomu vojnu, nakonec to ta píjka Fazulko. Zvolená už je Fazulko se svým Sand Kingem, jojo, najde si tam ten kill, nechá nic náhodě a v mezičase Sláve dělá své věci se svým carry, ale rozebírá celý tak týmu, bych se nedělil, tady smutný Grimstrove, znovu postunovaný chlebíčkem, ten kluk je úplně všude. Moc se pomůže, pokud no, Paloky se pod tou Vardou se tam Scream objevil a chlebíček se ho tam našel, kudy to zkouší aspoň nějaký kol a Rin tam dokonce přeskakuje. Nevím, jestli to není příliš bozy, ale Ravin ten se mu tam pomáhá docela úspěšně. Nakonec tam ale bude mrtvá ta Mirana, je tam ještě postunovaný Sláva, ale skáče dopředu, nachází se tam Ravin, zkouší mu tam ještě vyprovodit pár right-clickama, nicméně skončilo to smrtí té píjky. Jdou proti chronosféře, jdou proti epicentru, ale bude dost těžké, kudy tohle skáče dopředu, chlebíček se tam snaží pomoct, kástí epicentru, bude mu to schopný pomoct, čas nakonec vypadá to, že jo, rozsekal to tam jako bůh. To je nádherný epicentr, ještě ta chronosféra, ty nemrtvý, pějka mrtvá, dokonce je tam GG, odpojení pějky, je to GG. A tak tahle hra byla jasně, už od začátku víceméně, těžce pod kontrolou rozbíječů a snadné vítězství proběhlo. Young Batters, lul. Klobouk dolů před rozbíječem a nádherný draft. Šli si za svým prostě. A chlebíček Sand King znovu. Chlebíček Sand King zahrál famózně. To jsou tři hry pro Sand Kinga a tři výhry. Takže zatím 100% win rate. Můžeme to přepnout na panel. A už nechci slyšet nic o Sand Kingovi v tomhle splitu.